Tomáši, vítej zpátky v Pardubicích, je to na měsíční zkoušku, přesto s jakými pocity se vracíš, troufnu si říct, do mateřského klubu, protože tady si vlastně vyrostl do velkého hokeje. Tak s jakými pocity, já se vracím určitě rád, já jsem šťastný, že tady můžu konečně být zpátky a hrozně těším na ten první zápas. Tvoje angažmá je zatím podmíněno měsíční zkouškou, předpokládám, že ti to nevadí, že prostě teď je to o tom se porovat o to místo a že do toho dáš úplně všechno. Tak já bych do toho dal všechno, kdyby to bylo na 2 roky, ale já to nějak jako s tímhle nekalkuluju vůbec, já prostě sem přijdu a je to pro obě strany, no, tak když budu hrozný, no, tak mě nepodepíšou dál, no. Tam jsem viděl na internetu zprávy o tom, že jsi měl hrát v Německu, pak to nakonec padlo. Řešil jsi třeba i další varianty, nebo prostě, když se odzvali Pardubice, že aspoň možnost té zkoušky, tak si neváhal? Bylo tam to Německo ve hře a jednali jsme vlastně o smlouvě s Německem, ale jakmile se ozvali Pardubice, tak samozřejmě dostali přednost. Pardubice dostali přednost, stíhal jsi třeba aspoň sledovat výkony v Lize mistrů nebo ty přátelské zápasy a okukovat, jak nové Pardubice hrají? Tak já to vím asi týden, takže já jsem samozřejmě předtím jsem byl v kontaktu s klukama a sledoval jsem to nějak, ale ty poslední dva zápasy v Švédsku a ve Švajcu jsem sledoval už jako detailnější. Trenér i sportovní manažer Dušan Salvický říkal, že se to počítají hlavně do přesilovek a k Tomáši Rolinkovi a Petru Sýkorovi. Předpokládám, že vy dva si nic říkat nemusíte, že ta spolupráce by měla fungovat automaticky. Tak já doufám, to uvidíme. No. Já doufám v to, že nám to půjde a že budeme prospěšní tomu manšaftu hlavně. Jak se těšíš na novou sezonu i z toho pohledu, že hraješ doma v Pardubicích i to, že Dynamo prošlo obměnou, máme nové logo a těch novinek je tady víc než dost? Tak tyhle věci jako logo a tyhle novinky, ty jdou trošku, nechci říct mimo mě, ale to mě zase až tolik jako sem netáhlo, ale musím říct, že mě hrozně táhlo, že jsem vlastně doma, že budu konečně bydlet doma a kvůli rodině a ty lidi tady, jak kamarádi, tak ty fanoušci, co jsem třeba potkával za ty roky, tak těším se na to, že jim budu doufám dělat radost. No. Předpokládám, že jedním z hráčů, který to viděl jako první, že sem půjdeš, byl Petr Sýkora, protože vy jste nerozluční kamarádi. No, já si myslím, že byl asi první určitě. No. Pojďme do nové sezony. Jak vidíš, odhaduješ šance Pardubic? Předpokládám, že jsi je sledoval během toho přípravného období. No, tak tohle je otázka. Moc tyhle věci jako nemám rád. Samozřejmě já doufám, že prostě se budeme pohybovat někde nahoře v té první šestce. Ta sezona bude hrozně vyrovnaná, jako vždycky to je. Takže důležitý start. A já doufám, že jsme nahoře, no. Tohle je hrozně těžký říct teď. Bavíme se zhruba pár dní před začátkem Tipsport Extraligy. Už to v tobě je takové to zdravé natěšení se, že zase začne nejvyšší hokejová soutěž a zase prostě se budou plnit stadiony a Extraliga je prostě Extraliga. Tak jasný, no. Já jsem poslední roky jsem se trošku trápil v těch angažmá, myslím tím, jako, že nehráli jsme nahoře hlavně a to mě hrozně chybělo. Vždycky miluju prostě hrát nahoře před plnou halou a kor doma tady, takže já jsem teďka tady chvilku trénoval sám, než kluci přijeli a dneska vlastně první trénink, tak se hrozně těším a těším se na tu kabinu hlavně, no, na ty kluky vevnitř a že bude sranda trošku a užijeme si to. No. Poslední věc, jak jsi trénoval během léta, protože individuální příprava má to svoje nevýhody, výhody, takže čím jsi prošel a cítíš se připraven na Extraligu? Tak já už takhle trénuju asi, nevím, 6-7 let sám, takže pro mě to nebyla žádná změna, prostě jsem trénoval akorát, tady jde o to, že vlastně s tím manšaftem teďka máme na to asi 3 dny, takže tam se budeme zžívat, ale jak si říkal, tak s Hrolasem a se Sejkem snad tam to bude od začátku. No. Poslední věc, první domácí zápas hraje Pardubice se Škodovkou Plzeň. Může ty motivace vypsat prémie, i když vlastně tobě spíš půjde o to prostě zabydlet se a ukázat svou sílu a svou kvalitu. No, tak mě to je celkem jedno, proti komu hraju. Říkám, bude to první zápas doma tady pro mě po dlouhý době a já se na to hrozně těším a uvidíme, co to přinese.